la película. Dámy a páni, dovolte, aby som vás privítal na tlačovej konferencii po stretnutí FC Spartak Trnava, prvý FC Tatran Prešov. Vítam trénera hostí Sergeja Kovalca, takisto aj domáceho trénera Pavla Hofticha. A tak ako býva zvykom, najskôr hostujúci tréner. Nech sa páči hodnotiť zápas. Tak dobrý večer. Pekné miesto. Veľmi dobrá atmosféra na štadióne. I ja vítam svítilcom Spartak Trnava. Starý klub Čechoslovakie. To veľmi veľká história, to dobré. Ну, по запас был добрый, я думаю, я мыслю, что фанушики довольны. Уток и Татран Прешов, и Спартак Трнава, но трошки не был счастья у нас так. Но я спокойно выполнил свои играчи. Они хотели играть, хотели дать гол, но не было счастья. Дякую. Ďakujem pekne, tak neviem, či ste rozumeli, alebo každý zápas je to lepší. Už som vás trikrát počul. Dobre, ďakujem pekne. Keď tak ďalej, na konci budete po slovensky. Môžeme teda to prevodiť. Tak, priestor pre úspešnejšieho trénera dnes, pána Pavla Hofticha, nech sa páči. Tak Prešov je pro nás letošní sezónu velmi nepříjemný soupeř. Odehráli jsme dvě utkání s nima. Před tímto zápasem nestřelili jsme branku, doma jsme u nich prohráli 2-0, mohli jsme prohrát i 5-0, takže nás čekal neoblíbený soupeř, který hrál i tady velmi dobře s rychlým přechodem do útoku. Velmi šikovní hráče v městí záložní formace. S tím, že si na druhou stranu myslím, že jsme vyhráli zaslouženě, protože přece jenom jsme měli víc šancí a soupeř vlastně tam potom v závěru mohl rozhodnout, kdy nás nebo vyrovnat, kdy nás podržel brankář Kamenár, ale od toho tam je, že jo. A druhá věc, že my jsme předtím měli asi 3-4 tutové příležitosti, které zase vychytal brankář a soupeře, takže určitě si myslím, že zajímavé utkání, hrou, kdy obě mužstva chtěli hrát, mělo to dynamiku, náboj, jsem rád, že jsme těžký soupeře udolali a že i přes ty problémy ze sestavu, co jsme dávali dokupy, že jsme dokázali zvítězit po čtvrtý řadě. Ďakujem pekne. Priestor pre vaše otázky, nech sa páči. Nie sú žiadna. Nech sa páči. Tomáči by šiel do počase, by sme mohli takticky zámer vysvetliť. Tak vlastne sme zvažovali, jestli dáme do sestavy, pretože mňa za sebou 4 dny. Ten prvý byl po výroze, nakonec jsme se rozhodli, že půjde do základu, že je lepší, než aby šel do střídání, s tím nejasným, nevíme, ve střídání, když se prostě potřebuje rozpumpovat, je to daleko horší, kolikrát si každý myslí, že role náhradníka je jednodušší a nejtěžší, než pro hráče v základu, takže šel do základu s tím, že jsme čekali, co to udělá. Potom se rozhodli do variantu s Karolem Pavelkou, protože jsme tam nevzdávali, když jsem byl situaci. Dvojnočík rozhlas tiež na domáceho trenéra. Je teraz veľmi dôležité, že ste sa práve pred derby dostali pred Slovan? Tak není. Dôležitý bude až tabulka posledovne, takže... A tú tabulku samozrejme vnímame, sledujeme, ale my si hlavne vážime to, že pred 4 kolama po prohraném zápase s Nitrou sme vlastne stratili kontakt ze špicí a vypadli sme tamhle. Někdy u Malustaška, tak se bavili s kolegou Čaplou, že už ten souboj bude rozhodnutý mezi Žilinou a Slovanem a my jsme se tam dotáhli. A...